Marlene Dietrich je tak fascinující osobnost a byla tak fascinující celý svůj tvůrčí život, že potkání se s ní je zázrak. Lidský zázrak, ale herecký také. To znamená divadelní zážitek pro mě jako pro herce. A doufám, že i pro diváky. Ale to především proto, že ona sama, její příběh, je něco, co za chvíli přestanete vnímat jako příběh někoho cizího, jako příběh paní, kterou jste náhodně potkali už tím třeba, že jste přišli náhodně do divadla, nebo jste si otevřeli knížku, nebo náhodou slyšeli na YouTube její písně. Ale to je právě její zázrak, spočívá v tom, že to za chvíli zapomenete, že to je setkání jakoby náhodou a začnete její příběh vnímat jako svůj příběh, který vám osobně něco v životě dává, nebo osvětluje, nebo pomáhá vám, nebo díky ní něčemu lépe rozumíte. A v tom je tedy fascinující. ¶¶